Tak takové byly polední sportovní zprávy odtud z Prahy, tedy z pražských Kavčí hor. No a je čas předat slovo do brněnského studia České televize, kde kolega Jakub Vařeka vyspovídá Pavla Chadima, kouče národního týmu baseballistů. Krásný den z Brněnské líšně. Řeč bude samozřejmě nejen o dost možná přelomové sezóně pro český baseball, ale také o nové knize, která vyšla nedávno a rekapituluje celý tento rok národního týmu. A já už v Brněnském studiu vítám reprezentačního trenéra, pana Pavla Chadima. Pane Chadime, dobrý den. Dobrý den. Vy jste u reprezentačního Ačka druhým rokem a když jsem mluvil o tom, že letošní rok je pro český baseball přelomový, je to pravda? Tak určitě v tom, že jsme měli na jaře v březnu ohromnou šanci ukázat se celému profesionálnímu baseballovému světu v Tokiu na World Baseball Classic. A když ještě ten stejný rok organizujete mistrovství Evropy, své kategorie v České republice, v domácím prostředí, tak už jenom ta kombinace sama o sobě je přelomová. A to ještě nemluvím o těch výsledcích. Vy jste zmínil World Baseball Classic, kde vlastně jsou profesionálové jak z americké soutěže, tak i z japonské soutěže a do toho český tým, který je složen z hasičů, učitelů, finančních analytiků, tak a jaký vy vlastně koučujete tým? Tak jsou to kluci, kteří ten sport strašně mají rádi. Chtějí ukázat, že ten sport má, má krásu, má logiku a dá se na něj dívat. Jsme strašně rádi, že nás Česká republika už trošku vzala na milost, že už jsou, máme pár diváků nebo dost diváků na to, aby sledovali tuhle naši pálkovací hru. A samozřejmě. Byla to taková Mission Impossible trošičku, když jsme měli jít proti Japonsku v čele s Ohtaným, který podepsal teďka smlouvu, největší smlouvu v historii sportu napříč všemi sporty, 700 milionů dolarů, takže to, že Ondra Satoria udělal strikeout, to prostě vstoupí do historie jakýkoliv sportu. A jsme za to rádi, že jsme upoutali, jsme rádi, že i mladí kluci, kteří teďka budou hrát baseball, nebudou se snažit. Uh, náš sport uh, hrát a trénovat, že mají kam mají jako motivaci a mají uh, kam stoupat a bude o ně zájem doufejme. Když mluvíte o tom zájmu, mají čeští reprezentanti na to, aby se představili v Major League v Americe? Tak v tom Tokiu jsem trošku v emocích řekl, že nejméně sedm hráčů by v té Major League mohlo hrát. Uh, Trošku jsem se tak samozřejmě nechal unít v tom, že jsme byli relativně úspěšní ve srovnání s těmi profesionály. Na druhé straně byl to březen. Všechny ty týmy šly ze zimní přípravy, nikdo neměl rozehranou sezónu, takže to srovnání nebylo úplně fér k ním. Ale na druhé metě jsme měli Erika Sogáda, poprvé v českém týmu hráč, který hrál Major League, jeho maminka Češka utekla v 68. před komunisty a hrál tam 10 let a nebylo to tak, že by byl Erik dlouho nic a čeští hráči. Vyrovnali se mu, myslím si, že dalších 5-6 hráčů prostě hrálo na téhle úrovni minimálně tenhle turnaj v březnu, takže proto jsem ho hodil do toho ranku. Řekl jsem, že 7 hráčů by mohlo hrát Major League, ale samozřejmě není to jenom o tom hrát 14 dní Major League. Hraje se tam 152 až 170 zápasů za rok a vydržet na určité úrovni, to je vlastně ta, to nejtěžší v tom profesionalismu v tom našem sportu. S odstupem tři čtvrtě roku, jak vlastně vzpomínáte, na Tokio, na World Baseball Classic a hráli jste proti Japonsku před 40 tisíci lidmi a vlastně hned v prvním zápase jste v úvozovkách tak trošku splnili úkol, když jste porazili Čínu 8-5 a zajistili si účast na dalším ročníku. My jsme ještě museli čekat, jestli Čína nahoru někoho neporazí, ale máte pravdu, že papírově to bylo splněno, ale na druhé straně je to sport, to utkání jsme měli pevně v rukách, myslím, že jsme vedli 4-0 nebo 5-0, pak se nám urvali až do poslední směny, jsme prohrávali obod, takže že je to krásný sport se vším všudy. Vyhráli jsme to třemi body v poslední směně, oni už žádný potom na Marka Minaříka neudělali. Sice jsme měli splněno, ale čekala nás zrovna dvoj zápas. Během 24 hodin jsme hráli ze dvěma ze tří nejlepších týmů světa, Japonsko a Korea, takže taková mission impossible i normálně z fyzického hlediska, aby se zregeneroval všechno. A na závěr měli takový tajný sen, že přes tu Austrálii se dostaneme do čtvrtfinále, do sedmé směny. To bylo jedna jedna. Myslím, že celý zápas skončil. 8-8 na hity, kdyby jsme nedostali v posledních dvou směnách body. My jsme ty dva body udělali, mohli bychom ve čtvrtfinále, ale v tom je ten sport krásný, jsme strašně šťastní, že jsme tehdy tu šanci vůbec měli, že se o nás nemluvilo, jsou tady jenom do počtu, jsou to amatéři, je to, jsou to kluci, kteří si chtějí udělat žízeň, přistupovali jsme k tomu profesionálně, snažíme se pořád pracovat tak, jako kdyby jsme to byli profesionálové, chybí tam v úvozovkách pouze peníze a máme trochu méně času, protože se musíme ještě věnovat našim civilním povoláním. Zeměli jste čtvrtfinále, to jste vybojovali na domácím evropském šampionátu na podzim. Vlastně prohráli jste na euru pouze s finalisty, tedy ze Španělskem a s Velkou Británií. A je to pro český baseball opět páté místo, protože vlastně po čtvrté za sebou jste pátí. Tak jaké je hodnocení toho umístění? Tak myslím, že jste to tak trošku zhrnul perfektně sám. Uh, má, to, má to dvě roviny. Jedna rovina, že když jsem v roce 2001 já končil v národním týmu jako hráč, tak jsme byli pátí, předtím jsme taky byli pátí. Takže ano, dalo by se říct, že za 30 let se nic nestalo, ale taková prostě pravda není. Ten sport je prostě, no jakýkoliv sport je těžký. Holky teďka udělali házené osmé místo na mistrovství světa neuvěřitelný úspěch, ale končí třema porážkama a úplně se do nich dokážu vcítit, tak je to kruté pro ně. A neznalý divák by řekl, jej, da třikrát prohráli, ale osmí na světě jsou holky. My jsme byli pátí v Evropě a. Při... Končili jste dvěma výhrama. Končili jsme dvěma výhrama. Porazili jsme v posledním utkání Izrael, který byl na Olympiádě v Tokiu před pár lety. Takže velmi kvalitní tým, plný Američanů. Ti kluci prostě prošli tím americkým vývojem. V ten předposlední zápas jsme vyhráli s Francií, která s Německem který pro proklouz do toho semifinále, ještě v poslední směně vedla o tři body. Takže ta krása v tom sportu je i v tom, jak rychle se to přelívá. Samozřejmě, kdo by nechtěl vyhrát mistrovství Evropy, kdo by nechtěl mít medaily, ale se vším respektem musíme říct, že nás porazili dva skvělí soupeři. Minimálně na tom turnaji byli lepší, jak my, tleskáme, ale nás to ještě více motivuje, aby jsme se tam jednou dostali, protože skutečně 30 let, tři velké generace o tom sní a my bychom rádi splnili i tyhle sny. Doufáme, že to vyjde. Celou tuto neuvěřitelnou sezónu pro český baseball mapuje tato publikace Baseball, Malá země, Velké sny. Jak vůbec vznikla myšlenka na sepsání této knihy? tak my jsme začali s tímhle sloganem, že máme velké sny a přitom nejsme ani velká země, Česká republika, ani velká baseballová země, velká komunita, ale prostě chceme hrát světový baseball, chceme se utkávat s těmi nejlepšími a tím jsme v kvalifikaci na World Baseball Classic v Regensburgu začali. No a samozřejmě ten příběh zaujal hodně lidí a přišel za mnou měsíc po World Baseball Classic předseda síně Slávy Igor Gargoš a říkal, hele, to je na knihu. Já mám nakladatele, kamaráda tady z Brna a to je na knihu. Já říkám, tak, tak mu řekni a uvidíme. Nic se měsíc nestalo, tak jsem zavolal zpátky, říkám, hele, určitě to bude o financích, určitě to bude o nějakým odvaze, taková další mission impossible, já bych do toho šel. Pan Igor Gargoš nás spojil, setkali jsme se s panem nakladatelem, panem Nequindou. A za neuvěřitelných šest měsíců, zavolali jsme Martinu Haškovi, který byl s náma v Tokiu, je to redaktor z deníku Sport, za neuvěřitelných šest měsíců před Vánoci je tahle kniha, je to jak další mé čtvrté dítě, mám tři doma, takže v tom je to neuvěřitelné, ale samozřejmě, jestli jestli se neprodá 2000 výtisků, tak v tom někdo zaučí. <laughs> musím musím zmínit, kdo v tom zaučí, protože vy jste vlastně financoval celé to vydání této knihy, takže. Abychom nalákali diváky ideální dárek a na Vánoce, aby Pavel Chadim měl také pěkné Vánoce. Udělali byste mi velkou radost, ale nejenom mě, ale i českému baseballu, protože jsme skutečně pišní na to, co Martin Hašek o nás napsal. Není to jenom o tomhle roku, je to o tom, jak on vnímá ten náš příběh, jak se to vyvíjelo a e, několikrát jsem tam se do poručů kapitolu Satoria a Shohei Octany neboli zápas s Japonském. Tam jsem brečel dlouho. 270 stran poutavého čtení, jak vlastně vůbec vznikala ta tvorba? Bylo to na základě rozhovoru vás s Martinem Haškem, nebo Martin Hašek obcházel celý reprezentační tým? Všechny obcházel, my spolu jsme se domluvili na nějaké strategii. On, jak vnímá ten sport, já jsem do toho nějak moc nezasahoval, vytvářel kapitoly, nebylo to přesně chronologicky, každý 14 dní nebo 3 týdny zaslal kapitolu třeba. 20 stránek, já jsem je zkontroloval, jestli tam je všechny ty výrazy baseballové v pořádku, poslal jsem to zpátky a když něco nevěděl, zavolal, takže strávili jsme spolu strašně moc dlouhých telefonických hovorů a pak jednou jsme na chatě si dali ještě kvůli fotkám sraz, kde jsme strávili dva dny, takže nádherné dny, kdyby ta kniha nevyšla, nevyšla tak mám na co vzpomínat, věřím, že i Martin a děkuju, kdyby si u něj dokoupil. Pane chaníme, já díky za vaši dnešní návštěvu ještě jednou a ukážu tuto knihu Baseball, Malá země, Velké sny, ideální dárek pro všechny české a sportovní, nejen baseballové fanoušky. Pane Chanime, ještě jednou díky za vaši dnešní návštěvu, ať se daří českému baseballu i v tom následujícím roce. Za celý český baseball děkuji. A vám díky za pozornost a zase někdy naviděnou.